to dívat, dívejte se na cestu. No. Dobrý den. Dobrý den. Dneska vidím asi po desáté. Tak, tak. Tak už vím, že jsem zkontroloval vozidlo. To už vím. Jo, takže to jsem si zkontroloval. Zrcátka máte nachystané všechno? To potřebuju. No ne, jak byste se díval dozadu přece? No to ano. Tu už máte desatovizu, to už máte umět, ale automaticky si to nastavit. Dobrý. Jo, dobré to je. Vypadá to dobře, jako to trošku zamlžené. Můžeme nastartovat. Víte, to startuje samo skoro už, ne? No, tak obvykle to startuje samo. Ruční brzdu máte dole? To se má rád dolů? Jo, dole. Je to dole? Jo, dobrý. Jo, je to dole. Tak. Asi vyjedeme. Tak správně, blinker. Bacha na toho cyklistu. Cyklista, necyklista. Je on běda, ne? Tak a můžeme jet. Počkej, tak se dává ta jednička. Takhle? Jo. Doleva a nahoru. Jo, takhle ta jednička. Bacha na ty kotce. Báby jedny ani se tam nepodívali. Co tady pánové zkouší? Tady není přechod přece. Taky si říkám. To by ale neměli tohle. Tohle se nechodí. No právě že vůbec by to neměli. Říkal jste, že chceme dneska do centra jít, že? No tady máme přednost v jízdě značku. Nic nám nejde, takže v klidu můžeme jít. Vidíte, i popeláři před náma jedou. No vidíte to. Ježmar, jsi nějak prudký. Tak správně, blinker. Já bydlím v centru, takže nemusí tak loncovat s tím dolatem. Podívejte se, no tam mám firmu. Jo, tohle. Podíváme se do zrcátka, dáme blinker a podíváme se, jestli se můžeme zařadit tak správně. Jo, na těch zkouškách to potom, no, to bude něco. No, to teda bude, to se můžete těšit. Mám pro vás dobrou zprávu, já u toho nebudu. Nebudete. Škoda, už jsem to zvykl na vás. Osmdesát to platí jako pro auta, že? Ne, to platí pro vlaky. Pro vlaky. Jo takhle, vy jsem viděl, jo už by, počkám. Tak, co tady máme za značku? Jaký auta za sebou byly? Byly auta za sebou. Myslím, že tu jezdí auta, něco takového. No, tak po cestě pochopitelně jezdí auta, no. Mě to nezajímá, jako po těch značkách vlastně. Podle mě moc nepotřebujete, ne? Jako já si myslím. No, podívejte se, co znamená tahle značka? Tam bylo 70 a pod tím nějak, já nevím, že bude nějaký most. Most, co to znamená? Tam ještě něco bylo nad tím mostem. Vzor mosty? Ne. Jsme říkali na Svinově, tak možná to bylo nějaký znak Svinova, ne? Dobře, radši jsem se nic neptal. Vy mě zkoušíte, já jsem se neučil. A podívejte se na to, proč stojí na přechodu? Já jsem říkal, jaký že stojí blbě ta Toyota, že mě to asi neměl. To je nějaká ženská. A pěknou Toyota. To jo, ale kdyby uměla s ní správně manipulovat.
ten kabel. Ale instruktor, on to hrozně smrdí zatím potolem. Co mám dělat? Nic, budete to muset vydržet. Správně jste s tím zareagovat. Víte to reakci, to já furt hraju CSGO a buďte rád, že nezníme GTAčku. No tak to je úplně jiná úroveň. Parkoviště uzavřeno. Asi neznamená nic pro nás.
tak parkovat nejedeme. Zatím. Na tom Eurotrucku. Dost jsem tím zrovna jsme jeli z Itálie do Francie. No tak to jste najazdil hodně, to jste mě překvapil teda. Tak když už se tam takhle blbě dal, tak už ho pustíme. Tak jeďte paní. To se koukal. Pane instruktor, tak to je nebezpečný za tím volantem. Proč blíkal doleva? Pane instruktor, vysvětlete, to nechápu. Já nevím, asi chtěl zramovat ty lidi na tom nástupišti. Myslíte? Já se tady bojím za ním jet. Tak se držte dál od něj. No vidíte, už jsme se odbavili. Silnici tak pravděpodobně, jo? Tam je? Jo, já bych se měl spíš asi dívat na cestu, že? Jo, no, to bych jste mohl, to je hlavní základ. Já jsem se koukal právě, co tam mají dneska polední menu. Pojďte se, kolik aut jezdí, pane instruktor. To je neuvěřitelný, za mých času tady po Ostravě chodilo jedno auto a jezdili jsme na koních. Vidíte, ty rozjezdy to už zvládám prostě úplně. A to potom, to uvidíte pak na té zkoušce tohle, nic není tohle. To jedna zkouška to dělá za 20 jízd. Jak jedna zkouška? Tři zkoušky? To uvidíte, jo. Na ty auta, tam jsou zaparkovaný. Asi právě opět, no. Asi pána pustíme. Je to paní, ale spíš dobře. Paní, jo, aha. Tak by měl zajít na to oční. Nepoznám červenou od zelené. Máte barvu slepost? Mám barvu slepost. A víte co, já jsem to tomu doktorovi vysvětlil tak, že vlastně já nepotřebuji vidět na to barvu, já potřebuji vidět, jestli to svítí dole ten semafor, tak to je zelená, a jestli nahoře tak je červená, že jo, tak proč bych měl vidět, jaké to jsou barvy. Tam se mi vychytal. Tak když to bude naopak? No víte, dole, jsem ještě dneska, to jsem vůbec neviděl ještě. Mě vychytal, doktorka už mi to nechtěla dát a mi řekl, když já to nepotřebuji vědět, tak mi řekla, ať jo, že si to udělat, že mi chce vidět, jak to zlužit, že se přijde někdy podívat. Takže přijde se podívat do nemocnice někdy, nevím, co ti myslela. Tak opět pomalíme, zpátky na přechodu. Už mám zmáknout úplně. Taky jezdil se Strýcem, to má ještě starého žikolíka a ještě, on je servis, on má autoservis, tak on ještě má i nějaké dramaty,
to mi něco z toho půjčí a mi vždycky říká, že právě tak, že to nevadí, když tak trošku ťuknu, že vlastně to nejsou jeho auta. Prý to se spraví, že jo, no to je... Přesně. On mi řekl, že mu to nevadí, no tak... To je pěkná pravda, jo. To je brzdit. Prostě na začátku února jezdit vánoční tramvaje, jo. Já vystoupím a domů, že ne, už to bude. Vy máte věnová dízie, nemůžete vystupovat. No, teď už vím, no. To právě na tom Eurotracku je celá dobré, tam si úplně nemusíte tak všímat. Tam si k tomu pustíte něco na monitor druhém, tady jako si nemůžete ani nic pustit, to auto ani nemá rádio. Je. Bacha na to. Ani nevím, že to tu má. Strávám vám bod za neoprávnění použití páčky a dávám bod nahoru za to, že se to tu krásně rozvonilo. To víte, tak ten benzín, jako, nebo co to je, tak... Je to benzín, ne? Nebo co to stříkalo? Víte to, ani nevím, co je? Benzín. No, kdybyste tam nalili benzín, tak to by nedopadlo moc dobře. Ty kapalinám jsem totiž ještě pan instruktor ne, na to, nedošel. To jste na 10. jízdě a to jsem nedošel ke kapalinám? No zatím ještě ne. Pokud se nepletu. Kým jste měl předošlou hodinu? Byl tam jen pan Mufak tam je. Mufak, jsem hovoril ještě. Jo, pan Mufak. No, to je poleno. On mu říká, ti to vysvětlí. A víte, pane, že už přesně vím, kde máme sídlo autoškoly, tak už mi ani nemusíte říkat. Musíme počkat na zelenou. No, je zelená, no, tak teď se můžeme rozjíždět. Přednost. Nepříjemný, no tak bohužel, zrovna to takhle. Jsme vešli do také uličky, kde to svítí napřímo. Bacha na důchodkyni s nákupním vozíkem. Co je? To je hydrant. Jsou někde nahoří. Pak je tam oxid uhličitý, pak je tam vzduch a je tam měď. Aha. Zelená, to znamená, že můžeme jet? Ne, musíme zastavit. Musíme? Ne, jeďte prosím vás. Jeďte se. A zase kolega.
A jde i pilař. A mějte. Jo, to je tvůj kolega, jo. Teďka mám jízdy právě. Tak opět červená. A zrovna už se nám rožla i zelená, takže můžeme jet. To díváte, dívejte se na cestu. No. Já jsem zase, no, klid, pane instruktor. Ještě, že jsem vás stihnul zabrzdit, než bychom přejeli na červenou. A strážili bychom tam nějak tu důchodkyni. Červená, nečervená, nevím, že jsme v pořádku. Takhle ji zabrzdíte, jak pak zapomenu na zkouškách. No, to vás vyrazí rovnou. Jako můžu, ale vás vyrazí rovnou. Se můžem domluvit a... Ne, myslíte, že mu nemůžu nic šoupnout, panu komisaři? On by šoupnul jednu vám pak. Šoupnul. Kamarád má toho lodího. A on tomu říká kůlna na dříví. Kůlna na dříví, jo. No víte, to otevřete kufr a myslíte si, že jste někde v garáži. Jaká kraxna. Já myslel, že kůlna na dříví je multipla. Multipla je... To máme doma právě. To máme rodinné auto právě. Taky bych chtěl někdy multiplu si koupit. Vy to máte v rodině? Ano. Máme multiplu právě. Si koupili. 30 a nad tím nějaký... Co to bylo? To je to, co vidíme před námi, je to zpomalovák. Zpomalovák. Základ. Je, no, aha. Co jsi čekal? To u nás v Orlové není. No tak ale tady to je. Jedu poprvé. Už to není možné. Tam nic, můžeme jet.
ten obrubník. Ani to nezvedete, ani to nezkoušejte zvedat. Já jsem počkat, koukám za to, a mi to zvoní. Ne, už tady počkat. Ale to zavolat, ten asi nevíte. Tak, správně dávám přednost. Ale to nevadí, on stojí jenom kolega nastoupí. Já musím běžet, protože jsou to na skle.